radíme, čtvrté místo celkově pro český tým určitě úspěch, i když po tom prohraném zápase o bronz to možná tak nevnímáte. Jak to bereš ty? Já jsem spokojený, čtvrtý místo je úžasný úspěch na téhle úrovni a nemůžu hodnotit ty poslední dva zápasy. Prostě zápasy blbec, ale určitě jsme spokojeni se čtvrtým místem. Co v tom zápase s Amerikou rozhodlo? Možná únava, trošku jsme měli zatavené nohy, nevím, co k tomu říct. Zmínil jsi únavu, jak jste trávili ten program před tímhle zápasem? Určitě regenerací, jenže ten zápas včerejší skončil hodně pozdě, takže někteří kluci šli na regeneraci až v 1 ráno, což určitě nebylo ideální, ale myslím, že jsme se o to porvali, když to skončilo takovýmhle výsledkem. Snažili jsme se co nejvíc, bohužel to nedopadlo. Lámal se ten zápas o bronz právě ve druhé třetině, když jste dostali druhý gól vlastně při vaší jedné přesilovce? Ano, dá se říct, že tam se zlomil a tam nás to položilo v té přesilovce, ale nemůžeme věšet hlavy, je to super úspěch pro nás. Po 13 letech jsme udělali čtvrtý místo, my jsme spokojení. Američané se dostali na koně, přehrávali vás, překombinovali, stříleli často třeba do horního rohu, do prázdné brány. Co se tam dělo, v čem vás přehrávali? Dá se říct, hodně kombinovali, my jsme si nehlídali hráče v obranné třetině, byli jsme rozlítaní, nasázeli nám to tam a jak jsme s tím nemohli nic udělat pak. Jak jste se cítili o druhé přestávce, chtělo se vám vůbec vracet se zpátky na led? Chtěli jsme to dohrát určitě ten zápas čestně, nechtěli jsme tam nikoho zprasit nebo něco, určitě jsme to dohráli se ctí a jak jsem říkal, my jsme spokojeni. Jak jsi říkal, dohráli jste to se ctí, vstřelili jste 3 góly. Tahle prohra je možná o něco lepší, než kdybyste prohráli třeba o 1 gól. Mrzí to možná míň. Nevnímáš to tak? Dá se to tak říct. Ale my jsme si řekli, do třetí třetiny stoupíme s tím, že zápas je 0-0 a chceme vyhrát třetí třetinu, což se nám povedlo. A určitě nejsme zklamaní. Budeš na tenhle turnaj vzpomínat pozitivně? Samozřejmě. Čtvrtý místo je fakt úžasný úspěch. Škoda, že to necinklo, ale budu. Pomůže ti tenhle turnaj i v tvých dalších hokejových krocích v klubu? Já si myslím, že určitě. Tohle je velká zkušenost, tenhle turnaj, je to čest být tady a určitě si myslím, že mě to posune dál. Když se podíváme na realizační tým, jak jste si sedli s trenéry? Trenéři, super. Nebyla tam žádná blbá atmosféra. Kluci se, myslím, že můžu mluvit i za kluky, že byla super atmosféra, měli jsme super partu, jak mezi klukama, tak mezi trenérama. Ten tým si sednul. Mrzí právě o to víc, že ten týmový duch nebyl odměněný medailí? Možná nás to může mrzet, ale já už jsem to říkal hodněkrát, my jsme spokojení. Určitě jsme si ten turnaj jsme si užili. Byla to výborná zkušenost pro nás všechny.